Yo que me quedo con el crédito, yo que me quedo con el crédito, se me va a sellar ayer. A tady je zase nějaký vlog, který jak budu se natáčet tady. Takže tady ten vlog, který... Tak to bude zase o všem možném. Mám rád jako hříšky, no, hříšky, ne? Oříšky, jako, to jsou oříšky z, my to jsou třeba vlašské oříšky, takže ty se rozlouskou, že jo, třeba louskáčkem. Se rozlouskává jako takhle oříšky lískové, ty se rozlousknou louskáčkem. A louskáčkem jako, že to netřeba louskáčkem udělat, to nebo tak, že to jsme oříšek, dáte louskáčku, rozkrápne se a vyndáte oříšek a no a tak. Můžete si s tím vítřek, no, tam je to jádro právě. A takový se dějí třeba louskáčky i na lískové oříšky, nejenom na vlašské oříšky, ale i na lískové oříšky. Takže to je taky takové to, že ty to taky tak rozlousknout. Kešu oříšky, ty mi přijdu jako tam nejradši asi tak kešu oříšky. A my jsou docela drahý, no, když hříšky, tak jako. A tak fufuje jsem kupoval třeba v Albertu i tam dokoupit, no ne, že jsem tam přímo kupoval, ale do tam koupit i vlaskou hříšku už jako rozlouskané, takže to nemusíte louskat. A to je právě dobrý, že to je jako dobrý, že jo, prostě jako takhle to je jako dobrý, že máte to bez práce, no, takhle to. A koho to baví louskat, tak samozřejmě jako hříšky louskat jako může, tak jako bez problému, že jo. No a pak jsou třeba kokosové ořechy. A ty kokosové ořechy, to jsou jako... To je jako... Kokos, ten je větší, právě, ten je hodně velký docela. Myslím, že no větší, jo. Prostě ten se má být do dlaně, ale může být docela těžký, jo. Jako ten kokos, no. A tak teda kokosový ořech, který je o to, že ten kokosový ořech, to má jako tu šlupku. On jako na začátku v tom ochranném pouzdru jako v tom zeleném a se vyndá ten ořech. A pak je tam jako, on je jako chlupatý, že má na sobě tak kokosová vlákna. A právě jde o to, že ten kokosový ořech, no to je jako kokos, jo, v té šlupce, hnědé. A ten se rozřízne a vevnitř je jako ta družina kokosová bílá. A o to, že právě tak jako u toho jako kokosového ořechu, že ten kokosový ořech, ten jako ten je pak jíst, no, že to jde vyloupávat, no. To jsou kokosové ořechy. A ono je tam ještě to kokosové mléko, že jo, jako v tom kokosovém ořechu, no. Takže tam jako to kokosové mléko, ten. A je to dobrý, no, to je to dobrý, no, to je to parádní, prostě. Je to teda jako hodně dobrý jíst kokosový ořech, no. Oni jsou pak třeba paravořechy, to je něco, ty jsou třeba větší než ty ořechy jako ty kešu. A ty para ořechy, to mají takovou jako zvláštní chuť, právě že oni jsou takové jako právě jako to oleje by se ho říct, jo. Jako je fakt, že ze spousty ořechů jako se tak jako ten olej dělá. Že z ořechu se dělá jako ten olej, že jo, jako z ořechu, no. Takže on jako ořech takhle, když máte jako nějaký, tak jako ořech prostě to. To, debry si vás to olej, no, ale třeba slovešnice to se tak jako používá, že jo, na slovešnice olej, no, jako slovešnice. Ořechy, no, když je to ořech nějaký, ze kterého získá to olej, tak jako tak je to určitá možnost asi stát, že jo. Tak je to jde tak nějak jako udělat. Jo, jako z ořechu se dělá třeba burákové máslo, že jo, že z ořechu máte třeba jako burákové máslo, že z arašidů se třeba dělá burákové máslo, jako z buráku, že no, takže, no, takže spíš tak, no, jako no, než ten olej, no. To spíš to burákové máslo, no. To se spíš tak jako dělá z ořechu. No, tak oříšky, jako když to, když to jako vezme, arašidy mám rád, no, jako, protože ty rád vyloupám jako z té šlupky, že jo, arašidy ty nemají tak jako tvrdou skořápku, ty máš spíš tvrdou jako tu šlupku, že to je ten arašid. A oni jsou tam jako dva, no. Takže ty se rozlouskávají a jsou tam jako dva, že jo, takže jak jsou tam jako dva právě, tak...
No, tak to se tak musí z toho vyndat, že jako z toho, no, je to dobrý, jo. Oříšky. Tak třeba Nutella, o to si říká, že je jako plná oříšku Nutella. A oni jsou oříšky přijávají třeba do čokolády, že je jako čokoláda to tvrdé a to jsou ty oříšky. Že to třeba mléčná čokoláda a ty oříšky jsou tam jako, že ty jsou v tom, v té čokoládě jako zatavené, takže to je právě moc dobrý, jo. To je vynikající, jo, to je. Taková čokoláda, to je prostě skvělý, jo. No, takže pane, to je jenom pohodička. Je to prostě velký, no, jako takhle, jako co se týče takhle oříšku, tak prostě já mám rád jako ořechy. A oni obsahují vitaminy, bílkoviny a proteiny oříšky. A je to dobrý, no, to je. Jo, je to dobrý, no, to je jako. Veverky žerou hodně oříšky, veverka se říká jako, že žerou oříšky. Protože veverky ty ten oříšek rozlousknou těma zubama a dokážou ho tam jako získat, no, takže ho prostě seberou ten oříšek jako a no, oni snědí, že jo. No, takže oříšky jako kokosový ořech, to je asi tak jako největší ořech. Takže z těch všech kokosový ořech, ten je tak jako největší asi. A co se týče takhle toho lidského hříšku, tak ten je tak nějak jako nejmenší, no, ten lidský hříšek, ten. Takže tak nějak, to je prostě takhle u těch ořechů jako to velikost, no. Já vím pak, že jsou třeba nějaký oříšky, který, třeba nějaký oříšky, které jdou žvíkat. Jo, muškatý oříšek je třeba jako, muškatý oříšek, ten je jako, jako koření, ten se používá jako koření muškatý oříšek, třeba do cukroví. Na Vánoce je jako muškatý oříšek. A muškatý oříšek, no, ten je jako dobrý, protože ten je hodně aromatizovaný, on jako má tu specifickou jako vůni a on jako je hodně aromatizovaný a hodně voní jako tady takhle ten oříšek právě. A to je jako muškatý oříšek, no. To je jako koření, no. Muškatý oříšek, to je. A oni jsou pak třeba ještě nějaké druhé oříšku, že jo, já jsem takhle zmínil ty oříšky, co jsou takhle dostáně jako v našich obchodech třeba. Takže celkem za to ono to jako. To je jako fakt, no, že jako fakt je, oříšky jsou všech možných druhů, jako no. Jo, no, to jsou všechny možné oříšky, teda jako. A my jsou pak, myslím, ještě nějak jako sojové ořechy, no, že ty sojové ořechy, to je podobné jako těm arašídovým, ale že ty jsou menší, no, ty sojové ořechy, nebo soja, to myslím, jako není ořech, no. Taky lidi. Já rád, že jenom se s vámi teď budu muset asi lidi teda tak nějak rozloučit. A rozloučím se tady s vámi teda lidi. Oříšky jsem teda probral, no. Jsem teda probral u toho, co šlo, jako. Takže doufám lidi, že vás se teda bude bavit nějaká má další videa, teda, že vás se to video bavilo, to doufám. Takže lidi, dávajte to lidi komentáře a lajky, odběry mě a režim to lidi. Takže panáčka, je to. Takže lidi hodnete. Já, takže lidi teda hodnete tady mé video. No a já rád, že jenom se tady s vámi teď teda lidi budu muset rozloučit. Takže je to teda paráda, že jste se koukali, teda já jsem rád. A lidi, já rád, že se s vámi teda teď rozloučím. Takže se jdi, mějte lidi. Čus, džus, autobus, lidi. Loučím se s vámi, lidi, já rád, že jenom. Čus, džus, autobus.